Nyní se můžeme již těšit na náš oblíbený pořad Mezi řádky pana Aleše Svobody a Jaroslava Hausera, který mluví o společenské a politické situaci, která se bytostně týká nás všech. Takže věříme, že se dozvíme něco bližšího a těšíme se na další pořad. Přeji vám příjemný poslech. Zdravím všechny posluchače, děkuji za slovo a vítám, pokud je to tak, že jsme opravdu v éteru a že se slyšíme s Jarkem Hauserem, tak ho vítám na druhém konci všech drátů, které vedou do Brna. Dobrý večer, Aleši. Já vás slyším dobře, jak vy mě? Výborně, skvěle. Doufám, že nás slyší i posluchači a že ocení to, co budeme říkat a co od nás uslyší. Takže pojďme na to. Zdá se, že včera ve 13.30 se odstartovala možná už ostrá verze předvolební kampaně a nejenom té předvolební, která se vztahovala k volbám na podzim letošního roku, ale možná až dokonce k té prezidentské předvolební kampani. Jak se na to díváte, Jarku, to, co se odehrálo včera a co se vlastně odvíjí nějakým způsobem v těch stávajících hodinách, tak to se jedná o jakýsi nabublený kotel té české politiky, který nějakým způsobem vyvřel spod pokličky, nebo vidíte to ještě nějak jinak? No, já si myslím, že na hodnocení ještě brzy. Opravdu je to něco víc než 30 hodin, co ta zpráva vyšla ven, kdo si to označil za výstřel Aurory. Takže bylo to samozřejmě již od té doby hodnoceno řadou politologů a odborníků na média, na politiku, na volby ústavních právníků a jelikož jsem neměl úplně tolik času, abych mohl si přečíst úplně všechno, tak přesto jsem zhruba nějakých 7-8 článků týkající se této problematiky četl a dá se říci, že ani jeden se neshodoval s druhým. Ano, takže ano. Dá se říct, že opravdu to je něco jako ten výstřel z Aurory, že teďka vůbec nikdo netušíme, kam tedy současný premiér Bohuslav Sobotka míří tímto krokem. Je to trošku v souladu s tím, co sliboval nedávno, to je myslím 2 dny, že nejpozději v úterý nám sdělí, zda odvolá vicepremiéra a ministra financí Andreje Babiše nebo ne. Dá se říct, že tímto krokem v podstatě toto vyřešil, a je dost možné, že tento postup se mu zdál vhodnější a výhodnější za této stávající situace. Takže některé... Ano, povídejte. No, jenom jsem ještě chtěl říct, že teď ještě vlastně opravdu na to hodnocení je příliš brzy, můžeme opravdu uvádět různé varianty, ale zatím jsme tedy ještě pořád všichni v očekávání toho, jaké budou kroky 2, 3, 4, 5. Ano, ano, ano. Některé ty komentáře zmiňovaly to, že ten krok, který vlastně včera byl uskutečněný premiérem vlády, byl ten nejlepší z nejhorších, nebo z těch špatných, tak uvidíme, jak se budou ty věci vyvíjet. Určitě se k tomu podíváme ještě v dalších komentářích, které máte připravené a které jste vyčetl, jak bývá vaším zvykem, mezi řádky. Nicméně pojďme ještě k tomu, co hovoříme vždycky na začátku toho našeho pořadu. A to je záležitost té určité všeobecné manipulace konzumentů zpráv, které teď možná se dějí v té horečné fázi těch různých komentářů a politických rozborů a výhledů všech možných odborníků i neodborníků, které se vlastně šíří ze všech stran. Vy sám jste říkal, že těch článků a vůbec všeho v médiích se vynořilo velké množství. Jak myslíte, že teď bude hrát roli ta mainstreamová masáž na posluchači? Bude mít v tomhletom možnost nějakého ovlivňování, nebo očekáváte, že ten spád události bude takový, že víceméně nebude čas na to, aby se něco manipulovalo, až teprve s nějakým odstupem se začne zase,
zase používat už určité směřování informací tak, aby výsledek byl takový, jak je to chtěno. No já si myslím, že v této současné situaci, kdy opravdu, tak jak se říká, nejenom v sociální demokracii, ale i v řadě dalších takzvaných zavedených politických stran neví levá ruka, co dělá pravá, tak teď v tuto chvíli na propagandu příliš čas není. Teď je horečnaté domlouvání toho, jaký bude další postup. Jak jsme si již zvykli v minulosti, řekněme zhruba od roku 90-91, tak úplně nejlépe tady z této situace se snaží vyjít opět lidovci a už ohlásili zajímavý návrh, který na tiskové konferenci vlády překvapil i zástupce sociální demokracie, vyhlásil pan Bělobrádek, nebo pan Jurečka? Ne, byl to ministr Jurečka, ano, Jurečka, který řekl, že oni si představují, že by ta vláda mohla pokračovat ve stejném složení jako teď, pouze, že by, a teď to pouze parafrázuji, tak to samozřejmě neřekl, ale že by odešli ti dva kohouti, kteří se hádají, to znamená pan Sobotka a pan Babiš. A takže je to zajímavé, zatím si myslím, že dost těžko na takovýto návrh může přistoupit jak sociální demokracie, tak hnutí ANO, protože co si budeme povídat, hnutí ANO zřejmě bez pana Babiše se toho moc nedá dělat. Takže je otázka, samozřejmě někteří by mu mohli teďka prorokovat, že pro něho by bylo ideální v předvolebním období se stáhnout z politiky, přestat se dohadovat o tom, jestli funguje EET nebo nefunguje EET a plně se věnovat nabízení koblihů a prostě předvolební kampani, kterou už dobře tedy zvládal v minulém období, protože se stane nečekaně vlastně druhým nejúspěšnějším politikem nebo hnutím po sociální demokracii. A takže teď to budou zajímavé zvláštní kroky. Já jsem třeba zaslechl nebo zahlédl jednu zprávu, která údajně mohla vyprovokovat pana premiéra k tomu neočekávanému kroku. A to je jakási nahrávka, nahrávka pana Andreje Babiše, kterou údajně někdo zveřejnil na nějaké médiu Forum 24.cz, jestli si to dobře pamatují. Ano, ano. Kde tedy minister financí Andrej Babiš častuje své kolegy ve vládě různými nevybíravými slovy. Nemůžeme samozřejmě nikdo z nás potvrdit či vyvrátit, zda je tato nahrávka pravá, ale údajně velice rychle zmizela z nich těch portálů, kde ji tedy zveřejnili. A jestli je pan premiér natolik tedy rozčilen tady tímto nálepkováním kolegů ve vládě, jestli to mohlo být tím spouštěčem tohoto kroku, nevíme. Zdá se spíš ale, že muž na jeho postu by asi neměl tolik tedy podléhat tady takovým těm návalům náhlým a spíš se zdá, že mu někdo z jeho okolí poradil tento krok, tak jak jste to již před chvíli říkal, že to někdo zhodnotil, že tento krok je z těch všech špatných nejméně špatný. No, někde jsem četl, že ČSSD má najmuté na letošní předvolební kampaň americké poradce, nevím to přesně, jak to je, ale zřejmě se zvolila ostroloktová strategie a vypadá to, že pan předseda ČSSD to využil naplno a jde do toho opravdu po Americku, takže to vypadá, že to bude možná cesta, která ještě přivede mnohé věci na povrch. A vy jste zmiňoval to Forum 24, myslím, že tam pořád ty nahrávky jsou, mohou si posluchači poslechnout. Je to samozřejmě taková kvalita, že se nedá z toho odvozovat, nakolik je to autentické, nakolik ne.
Nicméně tak trochu to dává prostor k tomu, že si člověk může udělat obraz o tom, jaké jsou vztahy v té koalici a jaké asi byly, protože to víceméně připomíná něco mezi sňatkem z rozumu a italským manželstvím, protože v těch výrazech, které vy říkáte, tak tam jsou skutečně výrazy, které by člověk čekal spíš někde ve skladu pivovaru nebo nějakého takového odborného podniku a ne ve Strakově akademii. Jak se říká, ale ve čtvrtě nové, že? Takže je to přesně tak. A teď už vlastně můžeme v souvislosti s touto nahrávkou zapřemýšlet, jak moc je to tato nahrávka nástrojem propagandy, která má něco napovědět lidem, jak by měli uvažovat, kterým směrem uvažovat. Hmm. Takže je docela možné, že protože to zaměření a majitele Fóra 24 se přiznám, neznám, ano. Tak je docela možné, že pracuje pro určitou skupinu, kdy je potřeba dávat teď v těchto vypjatých chvílích jakési argumenty pro určitou skupinu, která by měla tady z tohoto konfliktu jakéhosi vít vítězně. Já se přiznám, že úplně nejvíc jsem hledal vysvětlení, co to vlastně znamená od nějakého renomovaného právníka, co vlastně znamená podle naší ústavy tento krok pana premiéra. A je to zajímavé, že i odborníci na ústavní právo se ne zrovna zhodli, no. Ale pokud se postupuje tedy podle ústavy jako zákona, bod po bodu, tak asi úplně nejlepší rozbor se objevil na Parlamentních listech od ústavního právníka Pavla Hasenkopfa. A dá se říct, že on říká, že jestliže podává demisi pan premiér, tak to vůbec neznamená, že podává demisi vláda. Takže a dokládá to jednotlivými body, jednotlivými články ústavy, takže když si to člověk přečte, tak z toho nabíde dojmu, že jediné, co se panu premiérovi podaří, pokud opravdu splní ten svůj slib, protože to bylo trošičku jak v té pohádce, slibuji, co jsem sliboval a odvolávám, co jsem odvolal, čili nejdříve, že podá demisi tento týden, potom, že ji podá demisi do poloviny května, teď zase, že bude již zítra. Nicméně, pokud podá demisi, tak podle tohoto renomovaného ústavního odborníka nebo odborníka na ústavní právo, to znamená, že pan Sobotka nechce dělat předsedu vlády. Podle ústavy položí tedy premiérské křeslo a je na prezidentovi, co s tím udělá, jestli dá třeba šanci sociální demokracii, aby si místo pana Sobotky dosadila na premiérský post někoho jiného. Já pokud jsem zachytil... To je zajímavý závěr celé té kauzy. Já pokud jsem zachytil správně informace ještě předtím, než jsme zasedli tady k mikrofonům, tak zítra v 15 hodin 15 minut by měl navštívit pan premiér pana prezidenta na Hradě a měl by mu oficiálně podat demisi. A pak samozřejmě bude záležet na tom dalším postupu, který má ve svých rukou pan prezident a ten samozřejmě může rozhodnout podle toho, jaké jsou ústavní procedury. Hovoří se tady právě o dvou pojmech, o tom, co vykládá ústava, jaký je postup, a pak se hovoří o takzvaných ústavních zvyklostech. Já si myslím, že se hodně vychází z těch ústavních zvyklostí. Nicméně pan prezident už vícekrát, myslím, zmínil to, že ústavní zvyklosti jsou pouze ústavní zvyklosti a on jimi není vázán, takže se vždycky rozhodne podle toho, jak to bude považovat sám za sebe jako nejlepší rozhodnutí. Takže můžeme očekávat lecos. V jednom z těch rozborů, které se mi dostaly dneska do ruky, tak je tam zmiňováno to, že to může pan prezident využít k tomu, že si vlastně protáhne svoji předvolební
předvolební kampaň od letošního května až prakticky do těch svých prezidentských voleb, protože svým způsobem není vázán k tomu, aby ustanovil, jak mu určují právě ty ústavní zvyklosti někoho, kdo by teď hned sestavoval vládu, dokonce nemusí sestavovat nebo pověřovat ani vlastně nějakou tu nevolenou vládu, která by byla víceméně jako si překlenovací vládou. Může to nechat celé běžet až do těch podzimních voleb, kdy, tak jak vy říkáte, víceméně se bude řešit post premiéra, který samozřejmě si potom zřejmě bude asi chtít upravit ministerská křesla podle svého vidění a tomu musí schválit pan prezident. Ale je hovořeno o tom, že se zřejmě bude chtít pan prezident ve všech směrech v tom ukázat jako státotvorná osoba, ta, která asi tím bude vlastně chtít naklonit většinu veřejnosti jako člověka, který je konstruktivní a moudrý. Takže uvidíme, jak se celá ta situace ukáže, protože svým způsobem běh událostí a otevírá ty karty do všech stran a z toho, co se dalo zachytit, tak se vlastně ukazuje to, že to takřka všechny zaskočilo. Všichni se připravují na to, že se finišovat na volby bude až po prázdninách a ejhle, najednou je tady situace, která vlastně znamená všechno měnit. Je otázka, co se z toho dá vyčíst ještě více mezi řádky. Já zmiňuji jenom to, čeho jsem si všiml, a to je vlastně ta situace, kdy se ukazuje, jaký asi stav může, jaká pracovní nálada může panovat mezi lidmi, kteří o sobě hovoří tak, jak o sobě hovoří a kteří vlastně sledují své cíle. Jaký z toho musí být výsledek ve prospěch občanů této země, jaký z toho musí být jako výsledný procedurní nějaký spočítatelný nebo vnímatelný efekt pro tuto zemi, když vidíme, že se vlastně jedná jen o zájmy, které jsou buď jako čistě sobecké, nebo sobecké v rámci partaje. No, nebo ty ekonomické, což samozřejmě se prolíná těmi prvními, co jste říkal. Takže nakonec je známý pojem při vyjednávání koalicí, kde se hovoří, že to byl dobrý díl. Takže je to, když si to člověk rozebere sám pro sebe a trošičku se hlouběji nad tím zamyslí, tak je to dost velká hrůza, ano. Co se vlastně v té politice děje, protože ti lidé se vůbec nebaví o tom, co by mělo být náplní vlády, to přesně znamená, tak, ano. To znamená pomoc obyvatelstvu, ochrana obyvatelstva a tak dále a tak dále, ale prostě baví se o tom, kdo co prosadí ze svých zájmů a kdo trošku do toho dál vidí, tak samozřejmě zatím následuje nejenom, že prosadí nějaké, řekněme, buď filozofické nebo politické cíle, ale vždy to budou ty cíle ekonomické. Ano. A tadyhle se neustále pořád a dokola v té současné společnosti bavíme o tom, nebo zjišťujeme, že prostě ta ekonomika ovládá tu politiku a kulturu, což je naprosto špatně. Ano, to je v hrubém rozporu to, o čem hovoří vlastně pilíře občanského sněmu, které vlastně toto všechno oddělují tak, aby skutečně ty věci neprolínaly v té destruující rovině, tak jak se to děje dnes a znovu v té dnešní nastavenosti toho politického, hospodářského, společenského života. To je velmi smutné, že to lidé nechtějí pochopit a že si to neuvědomují. Já jsem si dnes znovu v tom kontextu všech těch hrnoucích se zpráv uvědomil to, jak jsme stáli vlastně v té tmě a zimě v roce 89 a všichni jsme hovořili o tom mezi sebou na těch různých náměstích, jak politika chce skutečné odborníky a lidi, kteří budou spolehliví a kteří to budou myslet s touto zemí opravdově tak, aby se jako dařilo nám všem. Jak ta
ideálnost vidění těch věcí hraničila tak trošku s naivitou toho, co člověk vůbec neznal, o co se jedná v té bezbřehé a bezkorpulentní politice, která se tam tvářila přes ty hranice někde od Aše dál jako něco, co je vlastně kulturní svět, ke kterému teprve my spějeme. A dnes s tím odstupem let můžeme vidět to, jak celá Evropa je promořená s úplně stejnými parametry skandalismu a úplně stejnými rozměry toho, co se vůbec dá hovořit o té nízkosti lidského druhu, která se skutečně vtahuje do té nejvyšší politiky a vůbec tam nenacházíme onou skutečnou moudrost a přesah. Pardon, já jsem se rozhovořil, povídejte vy. Je to tak, samozřejmě, když jste vzpomenul ty pilíře, takže budu-li tedy teď zřejmě nepřesně citovat ten pilíř, nebo jeden z bodů pilíře hospodářství, či toho ekonomického, tak ten jednoznačně hovoří o tom, že nesmí být hospodářství podřízeno kultura a všeobecná správa. Všeobecná správa, to je vlastně, řekněme, ta vláda, politika. To je ta politika. Takže tam je to jednoznačně dáno a teď vlastně v souvislosti s tím, když si uvědomíme, kdyby to tak bylo a opravdu ta nezávislost všeobecné správy a hospodářství by fungovala, tak pak by k těmto excesům nemohlo docházet, nemohlo by docházet k tomu, že na postu ministra financí je jeden z největších podnikatelů a tak dále a tak dále. Čili tak toto prolínání těchto dvou prvků v té společnosti by mělo být pouze a jen nezávislé a buďme k sobě upřímní, je nám asi naprosto jasné, jestliže na postu ministra financí sedí jeden z největších podnikatelů a největších majitelů v republice, tak se asi těžko dá očekávat, že se nikdy nepodívá na daňové přiznání někoho, kdo se mu zrovna nelíbí. Takže to už je bohužel taková jenom poznámečka na okraj, kdy teď samozřejmě ano, je to svým způsobem protestní osoba, která získala popularitu v našem národě, teď myslím tedy konkrétně pana Babiše, díky tomu, že vlastně nebyl etablován v politice, sliboval to, že nebude politikařit, no vidíme, jak to dnes je, že on vlastně chce pracovat jenom. Ano. A teď vlastně řada lidí mu pořád ještě důvěřuje, protože pořád ještě není tím politikem ve chvíli, kdy na něj začali útočit s těmi různými kauzami a zákony lex Babiš a já nevím, proč co všechno, tak on samozřejmě se dostával do popředí zájmu médií a dá se říct, že mu to sbíral body. Ano. Takže je to tak, že prostě kdo, a to už se ví dlouhá léta, že kdo je ostrakizován a napadán v médiích a od těch politiků, tak ten na tom bývá poté nejlépe ve volbách, protože ano, stává se tím učedníkem. Vlastně stává se tím učedníkem a říká se, někteří znalci tedy médií říkají, že pan Babiš umí tedy se chovat jako ublížený úplně perfektně, že tuto roli zvládá. Takže dá se říct, že řada těch kroků, které podnikala sociální demokracie v poslední době proti hnutí ANO, tedy svým způsobem hlavně tedy proti panu Babišovi, tak mu pouze nahrála a z původních 23% dneska má něco mezi 30% a 35% dotazovaných, který, když už se dělají ty předvolební průzkumy, že jo, tak dneska mu to zhruba o nějakých těch 7-8% stoupl. Vlastně ta popularita je nejpopulárnějším politikem, přestože říká, že politikem nikdy nebude. No a je to přesně opak toho, co očekávali ty struktury, které se pohybují tedy v těch našich politických kruzích řadu let, že jo, prostě nějakým způsobem tady různými těmi kauzami vymažou z toho
chytrá, ono se to děje přesný opak. Nicméně... Povídejte. Je to přesto, co jsme si řekli předtím, že je to svým způsobem dost ubohý výsledek, to, co se tady předvádí v té politice, tak když se do toho ponoříme a díváme se na to tím pohledem, čili vlastně pod tím spektrem, řekněme, těch dnešních podmínek, tak jak politika dneska funguje, tak ty předpoklady se nenaplňují. Dá se říct, že možná se to postřehla úplně nejvíce rozčílil vlastně pan Sobotka s tou demisí asi pana Kalouska, který očekával, že tedy pan Sobotka konečně jeho největšího rivala, jeho nástupce v podstatě na úřadě, takže ho zničí a že on vlastně podle pana Kalouska udělal úkrok stranou a řekl, já ne, to ať vyřeší pan prezident. Že? No. Takže je to pořád dokola o jednom, zatím ještě pořád nebudeme z toho moudit, já si myslím, že ještě nějaký den, dva. Otázka je, jak se zítra, pokud tedy opravdu, vypadá to, že asi ano, že tedy půjde s tou demisí na vládu, tak jestli pan prezident bude jednat tedy v duchu zvyklostí, anebo podle ústavy. Ano. Pokud bude jednat podle ústavy, tak vše nasvědčuje tomu, že může opravdu přijmout demisi pana Sobotky jako osoby. Ano. Tím to skončí. Ano. Protože aby podala demisi vláda, tak na to musí být nějaké hlasování ve vládě, která to musí nějak schválit. Je na to prostě jakýsi proces, jakási procedura, která podle mého názoru neproběhla. Nebo aspoň to nikde nebylo prezentováno. Asi to tak je a zřejmě to zaskočilo všechny, včetně ministrů a včetně těch všech lidí, kteří v těch nějakých pozicích jsou. Takže je otázka, nakolik by s tím souhlasili, protože samozřejmě všichni si očekávali, že jako v klidu dokroutí přes prázdniny svůj post až do toho oficiálního finále, ale to asi nechme teďkon skutečně nějakému vývoji, který se bude ukazovat a budeme se k tomu zřejmě asi moci dostat ještě za těch dalších 14 dní, až se opět uslyšíme. Nicméně, vy jste tady zmiňoval, mě to nedá to připomenout, vy jste tady zmiňoval vlastně tu velkou popularitu toho vlastně vůdce hnutí ANO, který se profiloval pro většinu voličů jako ten, který umí řídit firmu a když umí řídit firmu, bude řídit jako dobře stát nebo bude se jako snažit řídit stát jako firmu, ale ono to ukazuje, že řídit firmu je něco jiného, než stát skutečně v té pozici toho, kdo má zastřešovat do určité míry všechny a zdá se, že ten požadavek stupně moudrosti a znalosti věcí, na to zatím, myslím si, nedosáhli z těch politiků, které já znám od skutečně té revoluce, ty předrevoluční nepočítám, ale od té doby času té vlastně to zlomové etapy v 89. roce, žádný z politiků. Nedá se hovořit o tom, že by se tam skutečně objevovala moudrost, která by dokázala lidem v těch jednotlivých krocích odkryt ty souvislosti toho, jak může a má fungovat v jisté míře spravedlivý společenský systém, který je zároveň otevřený tomu, aby neoklešťoval a neomezoval ty, kteří jsou skutečně v té své čestnosti jako tvořiví a schopni formovat hodnoty toho státu. Je to tak, že se zdá, že na takovéto lidi čekáme a je otázka vůbec, jestli se mohou v tom kvasu toho stranického jak se říká, toho síta, který se protlačuje v těch jednotlivých stranických aparátech nahoru, objevit, protože si myslím, že se nahoru do těch pozic dostaví lidé, kteří svým způsobem
naopak musí proukázat nějaké slabosti, neschopnosti, na kterých potom mohou být drženi těmi druhými, mohou být za ně nějakým způsobem manipulováni a tím pádem jsou ovlivnitelní a dají se použít do té funkce, která potom ztrácí na síle a je k ničemu. Takže, že... To je takový, ano, takový prvek strachu, ano, který se využívá k řízení těch politiků, kteří vydávají ta důležitá rozhodnutí, takže ten efekt strachu tam funguje dobře. My máme na tebe tady toto, takže dělej tak, jak jsme ti řekli. Nebo. Ano. Takže zase jsme zpátky u toho, že řada těch hnutí, která se objevila v poslední době, třeba teď se bavím čistě o té politice naší, ale není to jenom u nás, je to Německo, je to řada dalších států, tak principiálně pochopili, že ty stávající takzvané etablované strany to dělají špatně, dokázali to i nějakým způsobem zdůvodnit, uvést jakési argumenty pro veřejnost a tím pádem jakoby ty neetablované strany, to znamená ta různá hnutí a ty strany na jakémsi pokraji zájmu se začaly více objevovat i v těch mainstreamových médiích, samozřejmě pomohli tomu i alternativní média. Ano. A lidé se tím pádem dozvěděli o tom, že to může být nějak jinak, i když aspoň mně se to zdá pořád, že je to pořád ještě podle toho starého vzorce, pořád se ještě snažíme zalepit ty díry v té stavbě a pořád se nám nechce do té nové stavby. Ano, je to tak. A ono to tak trochu souvisí s tím, že ta nová stavba, tak jak vy vždycky říkáte, nebo ten nový výhled skutečně toho nastavení věcí, vyžaduje tak trochu pohyb od všech, nejenom od těch voličů k tomu, aby se došourali k volebním místnostem a něco tam rozhodli jednorázově, ale vyžaduje to určitý pohyb a určitou společenskou naladěnost na celé dění od všech. A to se zdá, že je svým způsobem to úskalí, protože ve výsledku se ukazuje, že skutečně jsou generováni lidé, kteří odráží kvalitu toho většinového nastavení obyvatel státu. Žel je to tak a vypadá to, že dokud to lidé nepochopí, tak se mnoho nezmění. No já právě tady v souvislosti s tím vždycky uvádím ten příklad, doufám, že ho zde neuvádím již po druhé. Příklad v době, kdy teď nevím, jestli to bylo po smrti pana Tigrida, bylo potřeba rychle najít ministra kultury. Mm-hmm. A tenkrát přemluvili na tento post paní Třeštíkovou, známou režisérku, určitě všichni víme, o koho se jedná. A ona na tom postu vydržela, jestli se nemýlím, 14 nebo 13 dní. Mm-hmm. A když potom jsem četl nějaký rozhovor s ní, proč vlastně to položila a odešla, tak ona řekla, že netušila, co se vlastně děje, že ona tam měla být pouze ta figurka, která, řekněme, tou svou známostí a tím, že lidé oni věděli, že to není politik a že je to s velkou pravděpodobností slušný člověk, tak že bude zastřešovat a dávat jakousi aurolu té vládě, že podívejte se, paní Třeštíková, to je, tato schválila, že? A ona pochopila, že tam má být jenom vlastně v té funkci, že jí přinesou papíry a ona je bude podepisovat a když se náhodou zeptala, a co to tady podepisuju, tak to bylo jako, ta odpověď byla taková, to je zbytečný, to vám nebudem vysvětlovat, podepište to. Uh-huh. No, čili tady na tomto příkladu je vidět, o co vlastně tady na těchto postech jde, když už tam tady někoho takového známého, kdo by pro ty občany mohl být autoritou, dají, tak vlastně jak to dopadne. No, takže to je takový. Dobře, tak asi nechme teď ten kvas nebo tu bouzi ve sklenici české vody trošku vybouřit a uvidíme, jak se ty věci budou vyvíjet. A pojďme k
těm tématům, které tady máme ještě dál, nebo které víceméně jsme měli nachystány ještě předtím, než se udály tady ty lavinovité události, tak pojďme když tak k těm jednotlivým bodům. Co tam tedy, jakou máme jako další bod, který jste vyčetl mezi řádky, který je vlastně pro posluchače jako nějakým způsobem přínosem? No, já jsem si všimnul na novinkách 19. dubna. Ano. Tak jsem si všimnul článečku o tom, že minister zdravotnictví chce zakročit proti vymítačům červů tvorbou nových trestných činů. Mm-hmm. A tam je teda mezi řádky toho hodně, přestože ta zpráva není delší než nějakých 15 řádků, tak ten prostor mezi těmi řádky nabízí tedy řadu možných vysvětlení, proč tady k tomuto dochází, a možná se opravdu jedná o to, že to české zdravotnictví, které se zdá být možná ještě s jedním se dvěma státy bývalého východního bloku evropského, tedy to znamená země ve Slovenském a možná i Maďarském, tak se stává jakýmsi skanzenem, kde není možné, aby si pacient rozhodl, že třeba nechce být léčen nějakou klasickou západní medicinou, ale že by mu vyhovoval lépe. Mm-hmm. A teď můžeme vyjmenovat řadu těch alternativních, i když je to trošku úsměvné říct alternativní, protože říkáme tradiční čínské medicíně, která funguje tisíce let, řekněme, že to je alternativní způsob léčby, já bych řekl, že spíš je to naopak, že to je tradiční medicína a ta alternativa, která zde funguje několik desítek let v Evropě a v té Severní Americe, tak to je spíš teda ta alternativa, ale to je řekněme teďka možná jenom pojmosloví, názvosloví, ale spíš přemýšlím, proč se opět hovoří o šarlatánech a podvodnících, kteří léčí pacienty s různými smyšlenými diagnózami a tak dále. A to je opravdu, myslím si, poměrně pozoruhodné a mně to připadá jako velmi nebezpečné. Hmm. To znamená, pravděpodobně se připravuje něco, možná o tom ani pan ministr zdravotnictví z tohoto pohledu tak neví, ale připravuje se něco, aby prostě existovalo něco jako státem řízené zdravotnictví. To znamená, to, co uzná stát, to je zdravotnictví, a to, co neuzná, tak je šarlatánství. A teď jsme u toho, vlastně, kdo bude rozhodovat o tom, co už do zdravotnictví nepatří. No, a já si vzpomínám, protože tak, jak už jsme několikrát zmínili, narodili jsme se před více než 50 lety, takže vzpomínám si na všelijaké takové ty vědecké komunismy a prostě to, co je nespochybnitelné, jak to kdo řekl, takže mně to tady připadá, že se na to tady znovu začíná objevovat, a to v tom zdravotnictví je poměrně nepříjemná věc, protože jsem přesvědčen o tom, že v tomto oboru existuje řada možností, jak léčit pacienty při různých problémech jinak než tou takzvanou západní medicínou. Uh-huh. Takže toto je potřeba sledovat. Možná si ještě všichni pamatujeme, možná bude to tak ani ne rok, kdy tehdejší minister zdravotnictví, rychle si nespomínám teďka, jak se jmenoval, ale ten vyhlásil, nechal zřídit webové stránky a vyhlásil před obyvatelstvem, že by bylo dobré, aby všichni posílali své negativní zkušenosti s léčiteli. A to mě už tenkrát taky samozřejmě zarazilo, protože když někdo řekne, posílejte negativní zkušenosti, no tak to už je svým způsobem cílené. Tam už mezi řádky slyším, už teda ty zvonečky zvoní,
protože my potřebujeme vlastně, dá se říct, ten státní aparát potřebuje argumenty pro to, aby tu takzvanou alternativní medicínu zadupal do země. Ano, ano. A na to není potřeba samozřejmě pozitivní ohlasy, že kdo vám bude co psát o tom, kdo mu pomohl, jaký léčitel, já nevím, s bylinkami, s masážemi, ajurvédou, i tou tradiční čínskou medicinou, ale posledujete nám negativní ohlasy. To je jako kdyby někdo teďka vyhlásil, kdyby byl nějaký stav těch alternativních léčitelů a ten by řekl, a teď nám posledujete všechny negativní zkušenosti s lékaři. Hmm. S lékaři v nemocnicích a na odborných různých ústavech, ti prostě, kteří vám nebo někomu z vaší rodiny nějak uškodili. Je to prostě špatně. Každý způsob léčby má své plus, své minusa a je potřeba se podle mě tímto zabývat poměrně vědecky, což naše zdravotnictví nečiní. Hmm. A je to ostuda, protože je řada ústavů po celém světě, které zakomponovali již dávno před mnoha lety některé prvky různých alternativních přístupů k léčení na velkých klinikách a nikomu to nevadí. Ano. U nás je to taky problém. Hmm. Tak on ten trend prostupuje napříč všemi tady těmi oblastmi, které se prolínají. Ono víme přece i o tom zákoně, který označuje to, že nesmí být použito takzvané zdravotní tvrzení na produktu, který si nenese tu osvědčenost nějakých certifikovaných laboratoří, které budou potvrzovat to, že se skutečně jedná o zdravotní tvrzení. To znamená, že jestliže vy u bylinek, které se tady používaly statisíciletí nebo staletí a tisíciletí, napíšete, že to skutečně pomáhá, protože je to ověřené, a tak v dnešní době nemůžete to udělat, protože na to nemáte ten certifikát, který vám na to vydala ta správná laboratoř, a v tom případě se dopouštíte překročení zákona, který vlastně se schválil v Bruselu a přešel přes ty jednotlivé státy a stal se součástí státních legislativ všech zemí Evropské unie. A tady v české kotlině, jak už to tak bývá, tak my se snažíme být evropštější než sama Evropa, takže samozřejmě potravinářská inspekce a všechny tady ty instituce, které k tomu slouží, tak se snaží ze všech sil toto uplatňovat, takže se můžete setkat s tím, že se dostanete až do paradoxu toho, že vlastně vám tyto instituce budou tvrdit, že vlastně potraviny nebo tady ty doplňky nesmí tvrdit, že mohou člověka uzdravit. To může jedině osvědčený preparát. Takže se dostáváme do takového švejkovského paradoxu, že skutečně nařízení, která jsou dovedena do ad absurdna, tak svým způsobem popírají logiku zdravého smýšlení a vlastně z tohoto hlediska všichni ti, kdo používají bylinky nebo všechny vlastně přírodní produkty k tomu, aby se uzdravovali, tak svým způsobem se vymykají tomuto zákonu. Což asi jsou z nich. To je homeopatik, že jo? To je, ano. Tam je to podle mě úplně asi takové nejmarkantnější, když se ví, že teď nevím, jestli ve Francii jsem kdysi četl jakousi statistiku, že tou klasickou medicínou, tou západní tedy medicínou, že se léčí 52% Francouzů a homeopatii 48%. A je to tak obrovský rozdíl, že a samozřejmě, když by tam byl nějaký jasný prvek toho, že ta homeopatie nefunguje, tak to už by teda bylo všelijakých děl o tom v různých publikacích, časopisech. Ale samozřejmě nikde se neuvádí, že těch 48% Francouzů, kteří používají pro vyléčení homeopatika, umírají dřív, mají horší zdravotní stav a tak dále a tak dále. Takže je to, nakonec známe všichni rodinu anglické královny. Anglická královna na sebe nenechá sáhnout v podstatě nikoho jiného než homeopata. Ano, ano. Jo?
Je známo, že sám Prince Charles v Anglii je velký podporovatel těchto směrů a vlastně i na svých farmách v Anglii se snaží podporovat všechny tyto postupy, které vlastně se svým způsobem vymykají tomu nastavení, kam směřuje Evropská unie. Tak konec konců ten Brexit to asi tak trochu nějak potvrzuje to, že ta Anglie nechce být jako s tím směřováním nějak spojená. No. Je to tak, jak říkáte. Já si možná teďka přeskočím úplně někam jinam, ano. Kam jsem snad ani nemínil. My jsme se bavili v minulosti o tom, možná, nebo zmínili jsme zde, jak při volbách amerického prezidenta docházelo k takzvanému ovlivňování hackerů, tady všech těch různých výsledků a tak dále, teď nedávno znovu, jakoby, zdá se, jakoby znovu začal předvolební boj ve Spojených státech, kdy zase po sobě lidově řečeno štěkají paní Clintonová a pan Trump, kdo vyhrál a kdo prohrál volby, jo, a většinou jsou tam uváděni tedy ti ruští hackři a případně nějaké tajné služby. A tak jsem v souvislosti s tím, jsem si přečetl článek, který vyšel v Daily Telegraph, kde v Británii bylo obviněno Německo a Evropská unie zvěšování dovolen. tak jsem se docela pobavil, říkal jsem si, že možná to stojí za to zde tedy uvést. Uvádí The Daily Telegraph, že pokusy oslabit pozici Mayové jsou spojeny s přáním Německa a Evropské unie nasměrovat občany Velké Británie hlasovat za politické síly, které jsou připravené přistoupit na ústupky v jednání s Bruselem o výstupu země z Evropské unie. Takže to mě připadalo v kontextu tady těch vlivových voleb poměrně jakoby úsměvná záležitost. Samozřejmě, že hrají tam zase velkou roli, tak jak už jsme to řekli dneska, nejednou peníze, když se zřejmě Evropská unie bude dohadovat s Velkou Británií, kolik zaplatí a nezaplatí za vystoupení. Lítají tam ve vzduchu desítky miliard eur, nikdo přesně nevíme, kolik, myslím, že se to zastavilo někde na 110 a to samozřejmě, což by měla platit Velká Británie, to je poslední jakýsi výpočet z Bruselu, tak to Velká Británie říká, že v žádném případě to trochu nikdy neskončí. Takže je to zajímavá zprávička, která tedy teďka jakoby překlenuje to tu zprávu, řekněme, o přípravě pro následování léčitelů u nás. Budeme to určitě, nebo já to zcela jistě budu sledovat poměrně detailně, protože si myslím, že tadyhle nám hrozí velké nebezpečí a tato zpráva z Británie, tak ta je, řekněme, jenom taková na doplnění. Tak ta manipulovatelnost, ta samozřejmě častokrát hraničí s tím, to je v české zemi slavným s klubem Sisyfos a těch skeptiků, kteří skutečně jsou takový býci všeho, co není v žádném případě v souladu s tím, jak vidí vlastně svět oni. A v tomto směru samozřejmě je to tak, že můžeme, když se vrátíme takovým tím oslým můstkem na začátek, opravdu jsme manipulováni ze všech stran lidé, kteří nejsou ochotni nebo z nějakého důvodu to nejsou schopni, ale opravdu sami se pohybovat na těch různých zdrojích a dokázat je správným způsobem vyhodnocovat, tak se často stávají těmi vlastně manipulovatelnými tady těmi různými institucemi, ať už to jsou státní nebo evropské, které se snaží dostat lidi do té roviny toho, kde je chtějí mít, aby byli skutečně poslušnými a polikajícími ty medikamenty a respektujícími to, co se má a to, co se nemá. Je to smutné, no, protože v tom důsledku, tak jak o tom hovoříme, svým způsobem by se dala zakázat přímluva nebo modlitba za uzdravení, protože to není dokázané, že to funguje, takže je otázka, kdy to dojde do té roviny, že když někdo bude prosit o nějaké spirituální pomoci, tak vlastně bude pronásledovaný, protože to je něco, co žádná laboratoř nikde nedokázala, že to funguje. No a to právě
Když jsem kdysi dávno poslouchal jedno video s americkým kvantovým fyzikem indického původu, tak ten právě tam naznačoval, že to je naprosto správně, protože ty prostředky materiální nejsou schopný ve většině případů prokázat účinnost nějakých těch metod nemateriálních. Takže samozřejmě, že někdy dochází k ovlivnění těch materiálních prostředků, ale ve většině případů ne, takže spíš bych to potom považoval, pokud nám jakoby ty vědci potvrdí, že to žádný měřák nikde, žádný voltmetr a ampermetr a já nevím, co všechno, nic nenaměřil, tak bych to považoval za potvrzení účinnosti té metody, protože tam to nelze měřit těmito způsoby. Dobře, pojďme dál, máme ještě nějakou chvíli času, tak pojďme dál k nějakému dalšímu meziřádku, co máte nachystaný. No, před chvíli jsme si řekli, že se možná chystá nějaká akce proti léčitelům. Teď se zdá, že aktivita ministerstva pravdy při ministerstvu vnitra se zvyšuje. Objevily se teďka dva články na aktuálně.cz. První byl velká mapa českých dezinformátorů na YouTube. Mm-hmm. A pak se objevil ještě tedy další článek od stejného autora. Víceméně se to týkalo, ten druhý článek potom se týkal pana Orteka, kterého všichni známe z toho CTNV, čili Česká nezávislá televize. Česká nezávislá televize, který, tak jak všichni ho známe již řadu let, je to důchodce, řádově, myslím si, že má kolem 65 let a snaží se prostě publikovat zprávy právě nějakým takovým způsobem. Přiznám si, že to příliš nesledují, takže když jsem si párkrát pustil ty jeho zprávy, tak mi na nich nepřipadalo nic zvláštního. No prostě pustil tam zprávy někdy z aktuálně.cz, někdy dokonce z DVTV, prostě a jednoduše používal různé zdroje k tomu, aby vysvětlil určité situace ve světě, možná trochu jiným způsobem, než to vysvětluje ČT24, než to vysvětluje ČT1, ale že by to mělo být kvůli tomu dezinformační web, to mi ani nepřipadlo. Nicméně myslím si, že ministerstvo pravdy má zapotřebí vykázat nějakou činnost, takže využili k tomu redakci aktuálně.cz a dá se říct, že poměrně dost nevybíravým způsobem napadli nejenom tedy pana Orteka, jeho českou nezávislou televizi, ale i možná řekněme trošičku kontroverznější web New World Order Opposition, který byl vždy zastupován panem Janem Korálem, kterého jsme asi potkali osobně a víme, že ten člověk je trošku zvláštní, ale tyto weby vlastně byly napadeny, potom je tam řada dalších, to znamená, že i zde se pravděpodobně chystá něco, nějaká akce, aby ta alternativní média, aby tolik vykazila to tu dobrou náladu mezi lidem a aby se případně možná se bude hledat nějaký způsob, který teď už praktikuje třeba pan prezident Erdogan v Turecku, že zakázal různé, myslím, YouTube a já nevím, Wikipedii. Takže Wikipedii, tak ono se to mění, protože já mám, že začala předloni něčím a teď dokonce myslím, že byli Google, že byl jeden čas uzavřen a tak dále. Takže něco takového se pravděpodobně může chystat i u nás, co se týká těch alternativních médií. Je to otázka. Já si myslím, že třeba zrovna pan Ortek neporušuje zcela jistě žádná pravidla slušného chování, nikoho nevýběravě nenapadá, pouze říká názor na určité události ve světě trošku jiný, než je ten mainstreamový. Já si myslím, že to je dobře, protože
my jako posluchači si můžeme vyslechnout 3-4 různé názory a sami si z toho vybereme a nepotřebujeme, aby nás někdo hodil za ručičku a říkal, toto poslouchej a toto neposlouchej. Takže mezi řádky v tom vidím nějakou akci. Budu rád, když budu moci za nějakou dobu prohlásit, že to bylo opravdu jenom proto, že ministerstvo pravdy potřebovalo vykázat činnost, protože tam je x zaměstnanců, kteří berou platy, takže možná to bude čistě jenom tady z tohoto důvodu. Uh-huh. No, mně se dostalo té možnosti se vlastně s tím pánem z té České nezávislé televize setkat. Hovořili jsme možná i nějaké 3-4 hodiny o nejrůznějších věcech a myslím si, že se mohu vyjádřit osobně, takže pokud jsem já správně vyhodnotil jeho pohled na věc a to, co usiluje, o co se snaží, tak jsem v tom četl jenom jako jakousi zoufalou snahu vytvořit protiváhu právě tomu mainstreamu a tomu vlastně všeobecnému náhledu a přinášet zprávy, které se právě do těchto institucí nedostávají. A to, co jsem z něho vnímal já, tak se dá zhrnout, že to je člověk, který opravdu cítí, že jeho schopnosti, protože on byl dřív novinářem, tak se mají využít pro tuto věc, aby skutečně, pokud mu síly stačí, je to opravdu starší pán, je i nemocný, tak se snaží, aby nějakým způsobem přispěl do toho spektra informací a nebylo z toho rozhovoru ani trošku znát, že by se snažil lidi manipulovat. Naopak ta jeho snaha byla maximální o to, aby se vždy, když se někdy zmýlil, aby to v některém z nejbližších vysílání dal zase do pořádku a napravil to. Kéž by takových novinářů bylo víc. Je to pravděpodobně tak, protože myslím si, že jedním z důvodů, proč se dostal do hledáčku tady toho úřadu, tak byl zřejmě počet návštěv. Já si myslím, že to, co jste teďka řekl, v té kostce tak pravděpodobně cítí řada posluchačů, takže on má desítky tisíc zhlédnutí na YouTube a to samozřejmě každý vyhledávač, který teda jako si někdo pořídí, tak to zjistí a půjde po těch, které jsou nejvíce rozšířené, nejvíce sledované, nejvíce poslouchané, takže proto bylo potřeba, tak jak se říká, pácnout přes prsty právě zřejmě pana Horteka. Je to tak, že samozřejmě mýlit se může každý, i on má právo na to, aby svůj pohled neustále nějakým způsobem posouval dále, protože samozřejmě ty reportáže, co jsem sledoval dříve, teď už se nedívám na to, není opravdu čas, tak nevím, jak se to vyvíjí, ale v tom dřívějším vysílání, co jsem se mohl dostat, se opravdu některé ty informace pohybovaly na hraně s nějakou konspirativností, ale to člověk rád odpustí, protože těch informací dalších je tam, těch zajímavých je tam také velmi mnoho a lidé, pokud jsou dostatečně jako schopni si věci v sobě nějak rozstřídit a přebrat, tak velmi snadno dokáží rozstřídit to, co je pro ně opravdu důležité a to si myslím, že právě to, co ta vysílací vlastně cesta tady té nezávislé televize, čím oslovuje ty všechny diváky a posluchače. Je to tak, takže je to zase další věc, kterou možná bude dobré takhle průběžně sledovat, jak se bude vyvíjet tady ta činnost vůči těm alternativním médiím, protože svým způsobem se dá říct, že to je něco podobného jak s tou alternativní medicínou. Jo? Je to vlastně pořád ten stát se snaží dirigovat to, co je správně, to, co není správně, přestože tak, jak jsem uvedl, teď to se týká teda těch medicín, přestože všude ve světě funguje kooperace, spolupráce vlastně alternativní medicíny a
a té klasické, tedy, nebo té západní, jak se říká, medicíny, kdy si jakoby nezavazí, ale naopak působí třeba na různých, v různých nemocnicích a společně a pomáhají si, tak si myslím, že to je věc, která by mohla fungovat třeba i v těch alternativních médiích, ale tadyhle je jiný problém, že ta mainstreamová média jsou nástrojem té propagandy a tam potom opravdu dochází k tomu ovlivňování. A to prosím nejenom jako ta státní, ale myslím si, že i média, která vlastně třeba soukromníci, a může to klidně být i ten již zmiňovaný ministr financí náš, pan Andrej Babiš, tak tam lze samozřejmě zasahovat do toho, aby se dostávala na veřejnost takové zprávy, které je potřeba z nějakého důvodu vypustit ven, aby prostě kolovali mezi lidmi a utvářeli vlastně ten názor na situaci ve státě, případně ve světě. No. No, tak čas nám hodně pokročil. Zítra nás čeká demise, ale zítra nás taky čeká pravděpodobně ve Francii asi nejdůležitější debata. Ano, velmi důležitá debata. Která by mohla rozhodnout o tom, jestli to, co zatím průzkumy říkají, že mírně navrch má pan Macron, jestli se potvrdí nebo ne, protože má to opravdu proběhnout, bude to ostře sledované a volby budou, nemýlím se, v neděli. Ano, v neděli v průběhu dne a večer, v neděli bude součet, ano. 7. května, takže už si budeme moci příště, pokud se teda ve zdraví a v pohodě sejdeme za 14 dní, tak si budeme moci říct o výsledcích a co to mělo či nemělo za následek ve Francii. Je zajímavý, třeba nevím, jak dále se jste měl možnost sledovat některé výroky pana Macrona o vylučování různých členů z Evropské unie, ať se to týkalo Polska, Maďarska. To mi uniklo. Dá se říci, že zas může to být samozřejmě předvolební tah, může to být něco v tom smyslu, že přece jenom ty země toho bývalého východního bloku, a ty se pohlíží na tom bývalém západě trošku přes prsty. To znamená, je možný, že ten pověstný polský instalatér tam pořád ještě funguje v té Francii tak, že když někdo vystoupí ostře proti východoevropským přistěhovalcům, případně gastarbeiterům, tak že bude mít třeba podporu a že se bere možná určitou skupinku lidí té Marie Le Penové. Uvidíme. Uvidíme, nicméně opravdu se parka poměrně ostře vymezil vůči těmto státům, které údajně jako nešlapou brázdu tak, jak mají a byly z toho i už ostré reakce od polské vlády. Tak i tady to je oblast, vlastně my jsme o tom nehovořili, ale i ty francouzské volby jsou předmětem mnohých nátlaků médií a snahy vlastně takzvané pomoc těm, kteří jsou přijatelní pro ten celek, to znamená, že se dá hovořit o tom, že víceméně pro to základní jádro Evropské unie je vlastně snaha za všech okolností zamezit to, aby se prezidentkou stala vlastně paní Marie Le Pen, aby se vlastně zamezilo tomu z jejich pohledu ohrožení té celistvosti. Takže i tam se dá hovořit o tom, že to není jako bez vlivů a bez mediálních nátlaků a tak, jak se ta kampaň vyostřuje, tak je vidět, že ty snahy jsou jako čím dál tím silnější a uvidíme, co v neděli vlastně se odehraje, jestli ti Francouzi se chtějí poddat těmto informacím, nebo jestli chtějí si držet ten svůj svobodný pohled na věc. Uvidíme, je to v jejich rukou a svým způsobem je to do té třetice těch voleb
poměrně důležitých od minulého června, kdy vlastně proběhl Brexit, taková další pomyslná příčka, která může nasměřovat Evropu na mnoho let dál jako určitým směrem, takže uvidíme. A tam je právě ještě zajímavé prohlášení pana Macrona zhruba tak 4-5 dní zpátky, který řekl, že pokud se stane prezidentem, že bude požadovat radikální změnu Evropské unie, jinak, že bude zastáncem Frexitu. To znamená, je vidět, jak vlastně zřejmě poradci mu říkají, že to jsou vlastně témata paní Marie Le Pen, že? Ano, ano. A je potřeba je odebrat, vzít si je za své, trošičku je jinak sformulovat, položit to trochu jinak a ti lidé si potom jsou schopni, a to už je ta nástroj propagandy, že jo? Takže ti lidé jsou potom schopni si říct, no tak ona přece jenom, všichni si pamatují toho otce, že toho pana Le Pena, tak to je asi extremistka. Když on vlastně, ten Macron udělá nějak podobně, tak proč bychom si volili tu extremistku, že? Čili toto je mezi řádky pravděpodobně ten postup, který dostává jako od svých poradců Macron, co má dělat. A myslím si, že možná se mu to, nebo z velkou pravděpodobností se mu to asi povede a tam potom zase budeme možná všichni po tom výsledku němně zírat, co se bude dít reálně proti tomu, co pan Macron vyhlašoval před volbami. Ano. Je tam jedna zajímavá věc, co se týká statistiky. Teď si nejsem jistý, jestli to ještě najdu, ale bylo někde uvedeno, že jsou odhodláni, Francouzi, kteří jsou odhodláni volit Macrona, takže jich je jenom asi 30% těch, kteří ho chtějí volit, protože to je Macron. A ta převážná většina ho chce volit jenom proto, že to není Marie Le Pen. Mm-hmm. Ano. Čili to jsou v podstatě protestní hlasy proti druhému kandidátovi. A teď je otázka, a to už jakýsi známý politolog uvedl, že bude záležet na tom právě, kteří voliči se v tu neděli dostali k tomu gurtám. Z které té sorty, jo, z které té... A tak zdá se, že jsme ztratili spojení, uvidíme, jestli se podaří napojit, anebo jestli už to mělo znamenat, že dnešní limit jsme vyčerpali. Takže nevím, jestli mě slyší Jarek Hauser, my už jsme stejně za limitem, tak už se nám vytáčí. Ano, zdá se, že nám to vyskočilo. Já jsem říkal, jestli už jsme nevyčerpali limit, že už jsme překročili tady čas, ale ještě nejsme tak jako státně řízení, že by nám vypli telefon, že by to byl nějaký nedostatek na lince. No, doufejme, že to nebylo něco teda, že jsme se nestali už nepohodlnými těmi tématy. Dobře, tak Jarku, já si myslím, že jsme probrali maximum z toho, co jsme dnes mohli probrat. Samozřejmě ta včerejší událost na politické scéně nám trošku zamíchala těmi body, ale můžeme se k těm některým vrátit, protože oni mají jakousi nadčasovost ještě příště, pokud teda se neobjeví nějaké důležitější, které bude potřeba možná vzhledem k té současnosti probrat jako mezi řádky víc zevrubně v tom aktuálnějším pohledu. Já vám jako moc děkuji za dnešní čas, který jste věnoval našemu vysílání. Pro vás jsem moc rád, že běželo všechno, jak běželo, a že doufám, že posluchačům to, co jsme probírali, bude k něčemu dobré. Pokud ano, tak jim přijde, ať to využijí v maximální míře pro dobro světa a dobro svoje. A přeji vám, Jarku, dobrou noc a budu se těšit za 14 dní. Takže děkuji za příjemnou společnost. Krásný večer, zbytek večera vám i posluchačům. Ano, naslyšenou. No a já se loučím s naším blokem, s posluchači, mým výrokem,
věřme, že bude lépe a dělejme věci tak, aby lépe bylo. A teď už předávám mikrofon našim kolegům, kteří hned po písničce uvedou další vysílání. Dobrou noc. Když jednou padneme, nevstanem. Hřebeny mořských vln jsou tvoje plavé vlasy, když jsem se lásko bil jako skaramůž. Na hrudi amulet mi připomíná časy, kdy jsem tak šťastný byl a co nevrátí se už. Zbloudilý korám můj na vlnách se kymácí a já zapomněl i signál volací. Zbloudilý korám můj pluje černým orkánem, když jednou padneme, nevstanem. Za černým obzorem, jehož konce nedohlédnu, je moje nová zem, můj azyl po boji. Koráb vratký je, on přijde, míří ke dnu, jenom ten přežije, kdo se smrti nebojí. Zbloudilý koráb můj na vlnách se kymácí a já zapomněl i signál volací. Zbloudilý koráb můj pluje černým orkánem, když jednou padneme, nevstaneme.